přátelé, je sobota, jsme v Soběslavi, je zhruba minus 10 stupňů pod nulou, všude kolem jsou haldy sněhu a já si myslím, že to je naprosto ideální den projet se na motorce. Nebo na motorce, spíš na fichtlu. Sednete na fichtla, zařadíte jedničku, pomalu se rozjedete, dáte dvojku, přijedete pod kopec, zařadíte jedničku a pak už tam nic jiného nedáte. Takhle přesně se jezdí na fichtlu a takhle přesně se bude jezdit i na 10. jubilejním ročníku neuvěřitelné akce s názvem Fichtl Day 2010. Pojďte se nyní spolu s námi vydat do depa mezi samotné jezdce a jejich stroje, abychom nasáli tu neopakovatelnou vůni špatně spáleného benzínu. Můžu se tě na něco zeptat? Ano. Leoš Vincek, to je jméno, jméno motorky nebo? To je parodie na takový laděný výfuk jedný renovovaný značky Leo Vinče. Jo, takže ve Fichtl pro povedení je to Leoš Vincek. Jak dlouho si ho ladil? Jak dlouho jsem ho ladil? No, před chvílí takových 10 minut kladivem. Zabírá na to něco jiného než kladivo? Jo, svářečka nebo rozbruska. Jak dlouho trvá vůbec připravit takovýhle stroj na takovýhle závody a jak dlouho si myslíš, že ti ten laděný výfuk vydrží v těch podmínkách, který tady No tak panujou? já myslím, že do toho prvního skoku by vydržet mohl, pak to upadne, no pak se pojede bez laďáku. Pak přijde na řadu kladivo, svářečka a znova. Ne, pak přijde na řadu bota, podkopneme, aby to nestrašilo v cestě a jdeme dál, ne? No tak šťastnou cestu. Děkuju. Pánové, koukám, že vy máte hodně vyladěný stroj. Ano, tak snažili jsme se tak nějak podle možnosti, no, tak konkurence vysoká, tak nějak jsme to dali dohromady, co se dá, no. Prostě co sklep dá, tak se udělá, no. Jak dlouho jste si s tím hráli, protože tohle to skutečně s tím běžným fichtlem skoro nemá nic společného na první pohled. No tak na první pohled akorát ten rám tak trochu, no. Ale průběžně 2 měsíce, tak jsme to dávali dohromady, no. A jinak tak 10 let se tomu věnujeme, tak to tak vychytáváme pomalu a někde okoukáme, někde to a jinak. Tak když to vychytáváte, prozraďte, jaké vychytávky tady máte. No tak, co se týče motoru, to radši prozrazovat nebudu, to je to, a jinak to, ty tlumiče, to pérování, brzdy hlavně, no ale jinak motoru, jako tomu se nebudu vyjadřovat, protože tam nějaký menší úpravy jsou, ale jinak. Je tam pár koníků navíc? No, tak nějaký tam bude, no, malinký, ale jenom. Takže se cítíte na vítězství? No, tak snažím se, no. Já teda osobně ne syn, jako jo, já jsem prostě jenom přes techniku. No a nebude vás mrzet, když takovýhle krasavec třeba na nějakém skoku lehne k zemi a přivodí si nějaký ten šrám? Ano, tak stát se to může, no tak se to rozebere, zase se staví znovu a je to v pohodě. Dámy a pánové, nad Soběslaví se zatím vznáší kultovní ticho, ale to za chvíli přetne zvuk více než 100 fichtlů, protože na nejslavnějším fichtlovém závodišti na celém světě za okamžik odstartuje po vzoru Le Mans největší fichtlový závod na světě. Fichtl Day 2010. Více než 100 fichtlů a 100 závodníků se právě vydala na trať, která má parametry, které byste hledali jen těžko po celé zeměkouli. Neuvěřitelný masakr a sami slyšíte, že ono zlověstné a pověstné soběslavské ticho vzalo okamžitě za své. Fichtl Day, to je na první pohled hodně nestandardní motorkářská záležitost. Přitom už je to 10. jubilejní ročník. Jak vůbec tahle myšlenka vznikla? No, ta myšlenka vznikla vlastně z popudu motorkářů tady v okolí Soběslavy, protože jsme nevěděli, co utvořit za akci. Přes ty letní měsíce nebo přes sezónu bylo poměrně plno srazů motorkářských, takže jsme se rozhodli vlastně udělat unikum, to znamená zimní závod. Ty 50, ty jsme vzali v úvahu, protože vlastně velký silný motorky, těch jezdí všude plno, když to ty 50, ty byly trošku v pozadí, takže jsme to oživili. Šroubek, když se ztračí, jsou s tím různý problémy. Kolik zhruba v průměru se na takovouhle akcičku schází nadšených motorkářů, kteří v minus 10 a možná i více si dají na své divoké stroje? No tak největší počet tady byl zhruba 200 jezdců, poslední léta se to ustálo na 120 až 130, takže v průměru bych řekl, tak okolo té 150 se nám tady schází každý rok.
to byla trochu historie, ale teď k současnosti, jak vypadá letošní trať, vy musíte víc, co by organizátoři skutečně zimního srazu spokojení, všude je led, mráz. No tak to určitě, protože na tyhle ty podmínky jsme čekali. Letošek nám vyšel vstříc, protože ta zima doopravdy je tak, jak má být a tím pádem i ty podmínky pro ten závod jsou, řeknu, v vozovkách regulérní teda. Kdybychom měli charakterizovat náročnost tratě. Náročnost, no řekl bych, že pro ten letošní 10. ročník je to na úrovni ploché dráhy, bych tak přirovnal trošku. Máme zbrzlý podklad, ta cílová rovinka, na který tady stojíme, je teda s mírnou ledovou struskou. Ale předpokládám, že závodníci nemají hřeby. Nemají hřeby, ty už jsme zrušili, je to tak 5-6 let dozadu. To byl obrovský problém, protože mohlo dojít k nějakým větším úrazům, takže to jsme upustili od hřebů a od nějakých drastičtějších technických úprav. Tady po depu se pohybuje spousta podivných postaviček s podivnými stroji, ovšem nádhernými. Nicméně samotný závod, ten probíhá maximálně regulérně. No to určitě, samozřejmě. Ta myšlenka vznikla taky trošku z recese, ty první ročníky, ale postupem doby vlastně se to dostalo do sportovnější kategorie a tím pádem i ty úpravy jsou kreativnější na těch strojích a jak si říkal, že některé ty stroje jsou úžasný, ty asi taky samozřejmě, takže i zase jednotlivý týmy se už dají rozlišit. Vlastně ty borci v těch oblecích a různých úpravách, takže to nemá chybu. Systém závodů, nakolik kol se jede, vzhledem k tomu, že máte přes 110 závodníků, tak je jasné, že nemohou vyrazit na trať úplně všichni najednou. Už třetím ročníkem máme rozdělení kategorie na růzíšky, to znamená, je tam kategorie Sport a Klasik. A pro letošek máme ale jednu úpravu, protože už ten počet jezdců trošku klesá. Asi klesají i ty stroje, teda ten počet strojů, kteří jsou schopní té jízdy, těch závodů. A tak jsme se rozhodli teda, že ty rozjížďky budou kvalifikované jako tréninky, volné tréninky, kde se budou počítat jenom časy a bude se tvořit pole position do finálové závodu. Když se řekne freestyle motocross, každý z nás si asi představí neuvěřitelné blázny létající se svými motorkami a se svými stroji neskutečně vysoko a dělající salta na strojích o dvou kolech. Ale když se podíváte na tenhle skokánek, na ten mumraj, to jsou praví blázni, protože ti přes skokánek nelétají. Ti přes skokánek přenášejí svoji motorku. Dámy a pánové, tenhle bláznivý závod je u konce a rozhodně mi dáte za pravdu, že výsledky v tomto případě nejsou důležité. Ačkoliv se tohle sportovní odvětví jen těžko dostane do programu olympijských her, tak ono malinko pozměněné kuberténovské není důležité vyhrát, ale zúčastnit se a hlavně přežít tady dneska platilo 100%. Nikdo dnes neví, co